Vím, jaký to je cítit se opuštěnej, vztekat se na celý svět. Ty máš ale navíc. Prej, jsi syn Apolla Creeda, jo? Jo. Dobrý. Jste si podobný. Prosím, trénujte mě. Budeš dřít jako kůň. Přísahám, jestli ne, tak jdu od toho. Chcete, abych boxoval s Conlanem? Byl by to dobrý obchodní tah. Já nikdy neprohrál a to se nezmění. Mám na to. Dokážeš to. Je moc rychlej. Všichni to jasný. Rocky. Nová krev. V úterý na Primamax.